všem posluchačům. Vítám vás u dalšího dílu LUNO podcastu, podcastu o prevenci, zdraví a inovacích v medicíně. Moje jméno je Kateřina Vacková a jsem zakladatelkou neziskovky LUNO. Jak asi víte, naše třetí kampaň Dole dobrý je kromě reprodukčního zdraví zaměřená i na prevenci a destigmatizaci pohlavně přenosných onemocnění, zejména pak HIV a AIDS. A právě o tom, jak současná společnost vnímá tématiku HIV, se dnes budeme bavit s naším dalším hostem, právníkem a zaměřujícím se právě na problematiku diskriminace a stigmatizace, panem Petrem Kalou. Vítejte. Dobrý den. A Petr vystudoval práva na Univerzitě Karlově v Praze a dnes se kromě právní činy angažuje i ve spolku Prague Pride a spolupracuje i s českou společností AIDS Pomoci. Věřím, že dnešním podcastem nejen otevřeme diskuzi nad přetrvávajícími stereotypy, ale také dáme návod, jak se k boji proti HIV a AIDS aktivně zapojit. Tak pojďme na to, my se lékařů vždycky na úvod ptáme, jestli chtěli být vždy lékařem, tak jak je to u vás? Chtěl jste vždy být právníkem? Já jsem rozhodně právníkem vždy být nechtěl. Já jsem člověk, který je hodně kulturně založen, mezi mé zájmy patří zájem o společnost. Směřoval jsem trochu někam jinam, ale na školu jsem se nedostal. Shodou okolností jsem se bez problému dostal na práva, které jsem bral spíš také jako čas na oddych a na další vzdělávání, na možný přestup dál. Na jednu z nejtěžších škol, tak jsem se tam dostal tak jako náhodou. to je úžasné. A jak vůbec vznikla ta subspecializace, nebo vůbec jak se člověk stane právníkem právě v oblasti stigmatizací, diskriminací a podobně? Co vás k tomu vedlo? Vzhledem k tomu, že jsem od začátku o práva vyloženě nestál, nebažil jsem po nich, tak jsem se v právech musel hledat. Hledal jsem svoji cestu, dostal jsem se k advokaci, velice mě baví civilní právo, věnuji se rodinnému právu, občanskému právu, ale i obchodním společnostem. A zároveň jsem chtěl, aby moje práce měla nějaký smysl. Mám nějaký vnitřní pocit, že bych měl pomáhat díky tomu, co dokážu. Takže k diskriminaci a stigmatizaci jsem se dostal přes diskriminaci a stigmatizaci LGBT osob. Gayů, leseb, transgender osob, bisexuálů. Začal jsem se věnovat uznávání rodičovství gayů a leseb, které bylo založeno v zahraničí i na území České republiky. A to bylo vlastně moje první setkání s diskriminací a bojem proti ní. Jak velkou část vaší práce to dneska tvoří? Dokážu si odhadnout, že je to možná 30-40% mé práce. A možná pojďme se podívat na to, jak se vůbec celá ta problematika posunula za dobu vaší praxe. Vidíte to teďka v kontextu toho, začínal jsem po škole se tomu věnovat a dneska. Jaký je tam posun? Já si obecně myslím, že třeba i státní orgány, soudy a úřady se učí s touto problematikou pracovat, postupně se zlepšují. Bohužel vidím trošku nedostatek v tom, že spousta lidí dodnes nemá moc odvahu nebo možná ani informaci ohledně toho, jak proti diskriminaci bojovat. Takže velká část případů zůstává nenahlášena, nedostane se vlastně k odborníkům, kteří by jim dokázali pomoci. V tomhle vidím jednu takový velký nedostatek a myslím si, že větší ponaučení veřejnosti by určitě pomohlo. A pokud se tedy člověk cítí být diskriminován, a co by měl v tu chvíli udělat? Měl by rovnou vyhledat právníka, nebo jsou třeba i nějaké webové stránky, kde si může něco více přečíst o tom? Já bych určitě nezavrhoval i za současné situace úřad veřejného ochránce práv, kolem kterého je soustředěn poměrně velký úřad kolem veřejného ochránce práv, a ten může nasměrovat lidi, jak dále. V řadě případů sám pomáhá. Je samozřejmě také možné se neobracet přímo na veřejného ochránce práv, ale obrátit se na některé neziskové organizace, které se zabývají již specifickou oblastí diskriminace, například Prague Pride v oblasti diskriminace LGBT osob, nebo ČSAP, Česká společnost AIDS Pomoc v oblasti HIV. V jakých situacích může být člověk diskriminován? Dokážu si představit třeba, když se žádá o nějaké zaměstnání, kde dál třeba? Já si dokážu představit celou řadu situací. Může to být žádost o zaměstnání, může to být hledání bydliště, bydlení, může to být přístup ke zdravotní péči. Například o HIV pozitivních po dlouhou dobu v Praze existovala situace, kdy HIV pozitivní nemohli sehnat zubního lékaře. Jejich zubní lékaři jim velice často ve chvíli, kdy sdělili svoji diagnózu, sdělovali, že je sice odmítnout nemohou, ale že by přece byli radši, kdyby odešli někam jinam. Což je tedy samozřejmě protiprávní, aby odmítnul lékař nebo tedy zubař zdravotní péči člověku a pozitivnímu na HIV. Je to třeba tohleto moment, kdy vyhledají vaši pomoc?
Ano, obracejí se na mě s dotazy, ale bohužel ve většině případů, vlastně ve všech případech, neměli vůli pak věc řešit právní cestou, nebo se báli toho, že by informace o jejich HIV statusu mohla prosáknout někam do veřejnosti, což samozřejmě nechtěli. Ovlivnilo to jejich další život. Ano. Pojďme se podívat vůbec tady na život vůbec HIV pozitivních. Jak se jim v současné české společnosti, vstáhněme to zatím na Česko, žije tedy? Ze subjektivního hlediska pravděpodobně lépe než před 30, 20, 10 let, jen než v minulosti. My nejsme zemí, která by si prožila HIV krizi nebo AIDS krizi v tak velkém rozsahu jako Spojené státy americké, kdy doopravdy denně umírali velké počty lidí. Ti lidé zůstávali bez zdravotní péče, bez doprovodu svých nejbližších, byli odkázáni doopravdy spíš na pomoc neziskového sektoru a svých kamarádů. Musím přiznat, že i medicína a věda učinila poměrně velký pokrok od doby propuknutí HIV. Objevila se léčba, která má významný vliv na zdraví těch jedinců. Prodloužila se délka života, jsou již méně ohroženi některými nemocemi, některými stavy. Přesto HIV zůstává chronickou nemocí s poměrně vysokou morbiditou a mortalitou, to si musíme přiznat. My jsme o té vlastně zdravotní péči mluvili s panem doktorem Procházkou a z Domu světla vlastně v jednom z našich posledních podcastů. Moje otázka vlastně tady spíš mířila vůbec k tomu životu jako takovému a právě k tomu společenskému stigma. Já si myslím, že poměrně významnou měrou mohla právě samotná léčba ovlivnit způsob chování HIV pozitivních. V dnešní době léčba včasně nasazená vede doopravdy k relativně rychlému snížení virové náleže v těle nemocného a tím pádem i ke snížení jeho infekčnosti pro jeho okolí, což může mít vliv na to, jakým způsobem se chová. A pokud by se tato informace dostala do širší společnosti, tak by to mohlo mít i vliv na vnímání společnosti HIV pozitivních. To si myslím, že je jedna věc. Druhá věc, v některých kruzích společnosti samozřejmě dneska vnímáme větší otevřenost proti odlišnostem, takže myslím si, že i z tohohle hledisku došlo k nějakému posunu. Ale stigmatizace a diskriminace zůstává dál a ve státech, jako je Česká republika, který je poněkud rigidnější, například ve změnách právních předpisů, máme poměrně dost ustanovení, která mohou vlastně systémově zakládat diskriminaci a stigmatizaci HIV pozitivních. Jaké jsou to například? Jsou to například dosti nejasná pravidla pro posuzování zdravotní způsobilosti příslušníků ozbrojených sborů, bezpečnostních složek, policie, příslušníků hasičského sboru, kdy v podstatě již jakákoliv HIV pozitivita doprovázená nějakými byť sebemenšími klinickými projevy, například i zvětšenými uzlinami nebo nějakou teplotou, může vést k propuštění dotyčných osob ze služebního poměru. A uvažuje se v současné době o nějaké vyjasnění možná té legislativy, nebo vůbec jsou tady nějaké snahy o to, tu legislativu změnit a upřesnit? Já osobně, Prague Pride i ČSAP se o tady to snažíme. Bohužel narážíme stále na rigiditu státních orgánů, kteří vycházejí z informací, které již poměrně dlouhou dobu neplatí nebo jsou překonané, nechtějí reflektovat vývoj vědy a medicíny za posledních 10 let a jsou přece jenom doopravdy v tomhletom rigidnější. Já se pokouším, trvá to již doopravdy dlouhou dobu, od roku 2011, vedu s jedním svým klientem spor proti českému státu právě kvůli propuštění od policie České republiky. Já věřím, že tam může být právě možná faktor toho, že to zkrátka není priorita. Když si pamatuju, že jsme se účastnili jako Lunu několikrát Prague Prideu, tak jsem se bavila s organizátory a oni zkrátka říkali, že opravdu teď se řeší hospodářská politika a dalších x věcí a že vlastně jako problematika HIV a vůbec jako vlivu na tu komunitu je zkrátka někde až na seznamu priorit někde vzadu. Může být i tohle faktorem, proč se to posouvá pomalu tedy? Určitě to může být jeden faktor. Druhý faktor je ten, nebo já jej shledávám v tom, že ono je to vlastně výhoda České republiky. Máme relativně nízké počty HIV pozitivních při srovnání třeba se stejně velkými zeměmi nebo srovnatelně velkými zeměmi jako je Rakousko nebo Švýcarsko. A možná, že to je jeden z důvodů, který politiky vede k tomu, že nemají potřebu tuhle problematiku řešit a domnívají se, že tak, jak je to doteď nastavené,
je to vlastně dostatečné a vyhovující. Mm-hmm. Já vím, že právě ministerstvo zdravotnictví má vypsaný i dotační program vůbec na boj s HIV. Rozčlenuje prostředky právě na různé edukační kampaně i nás z Dola Dobrý podpořil. Já věřím, že i tady Dům světla a doufám, že i Prague Pride, teda nevím, ale doufám, že i vás podporují. Tam možná nějaká vůle tu věc měnit je, ale myslím, že to asi nestačí. Co myslíte, že by v tomhle to mělo udělat dalšího ministerstvo zdravotnictví, aby se situace posunula? Já nejdřív se vrátím k Prague Pride. Bohužel musím konstatovat, že ačkoliv jsme několikrát podávali žádost o dotaci, tak nikdy jsme neprošli sítem. Takže dosud jsme bohužel nepodpořeni ze strany státu. A co by mělo ministerstvo dělat? Já se domnívám, že ministerstvo by mělo primárně zkusit zrevidovat ty právní předpisy. Podívat se na to, kam se vyvinula věda, jaké je poznání dneška a podívat se na to, jestli doopravdy ten náš rigidní a přísný a mnohdy vlastně na sankcionování založený přístup je ten vhodný a jestli je nutný. Domnívám se, že za současné situace již není nutný pro ochranu veřejného zdraví. Mm-hmm. Jednáte v této věci nějakým způsobem právě s ministerstvem nebo organizace, kterých se účastníte, nebo třeba i Prague Pride vůbec z té součástí nějakých právě expertních skupin na ministerstvu? Existuje taková komise pro transponování nebo provádění národního plánu boje proti HIV, kde jsem členem. Bohužel tato komise se v uplynulých letech nescházela, asi 2,5 roku se nesešla, došlo k jejímu novému nanominování. Právě při tom novém nanominování jsem se do ní dostal a sešla se zatím jednou v závěru loňského roku a od té doby se nám zatím nepodařilo iniciovat další schůzku. Ale věříme, že by se věci mohly rozhýbat i na této úrovni. A co je třeba právě agendou, nebo co by mělo být právě přínosem této komise do budoucna? Já si od toho slibuji kromě nějakého přehodnocení právních předpisů, také větší nastavení a přehodnocení třeba vzdělávání zdravotníků, zdravotního personálu, protože přiznejme si, většina lékařů, praktických lékařů se s HIV příliš nesetkávala v minulosti. U těch starších generací kolikrát asi chyběly i informace. Právě z případu, který já mám s tím policistou, vím, že například ani posudkoví lékaři, kteří posuzovali na ministerstvu vnitra jeho zdravotní způsobilost, o HIV nic nevěděli. To je velice smutné slyšet pro absolventa lékařské fakulty, že moji kolegové se možná ani sami třeba nedovzděli, protože věřím, že třeba na tom není takový tlak se tomu věnovat na lékařské fakultě, ale samozřejmě určitě každý lékař by o tom povědomí mít měl a hlavně by asi o tom měl umět i komunikovat. Myslím si, že další velkou částí, o které se s vámi chci povídat, je vůbec komunikace. Komunikace s HIV pozitivním člověkem a vůbec o té problematice. Tak pojďme začít vůbec, jak v současné době vnímáte, že se o HIV ve společnosti mluví. Je to pořád s takovým tabu, je to pořád, nebo se ta situace aspoň trošku už v posledních letech změnila? Já se domnívám, že zatím k příliš velkému otevření v problematice HIV nedošlo. Já se ale domnívám, že je to obecně možná způsobeno tím, že otázky, které jsou poněkud více spojené s morálkou a s našimi představami o morálce, mají delší setrvačnost. A je kolikrát těžké otevírat ty debaty. Já to vidím i ohledně debat okolo sexuální orientace. Je to opět etická otázka, na kterou má každý nějakou svůj názor, zastává svou morálku a je velice snadné odsuzovat někoho, kdo se projevuje jinak. A co by tedy podle vás měl každý, protože většinou se říká začni u sebe nebo zameť si před vlastním prahem a já věřím, že právě ta změna musí přijít od každého z nás a tak vytvoříme tu kritickou masu, která něco změní. A co tedy může každý z nás v tuhle chvíli udělat? Já jako vidím tady jednu velkou věc, která se nám tady opakuje, je zjistit si sám pro sebe dostatek informací, protože opravdu zase, abych něco mohl soudit, musím vědět dostatek informací. Tak co třeba kromě toho, že bych se měl víc informovat o tom, co to vůbec HIV je a kdo třeba se může a jak nakazit, protože ne vždycky je to jenom záležitost LGBT komunity a drogově závislých, ale i zkrátka, jak jsme i slyšeli, normálních lidí, což já nemám ráda, když někdo říká normální, nenormální.
Tak co vlastně dalšího by měl každý z nás udělat? Právě získávání informací, zájem o ty informace považuji za velice důležitý. Jak už jsem to zmiňoval, medicína se nám vyvinula, objevily se nové přípravky na léčbu HIV, jsou mnohem účinnější, mají méně vedlejších příznaků, není je nutné brát tak často, například stačí už kolikrát jeden prášek denně. Takže to jsou informace, které mohou být zajímavé, ale můžeme se zajímat i o informace o tom, jaké jsou možnosti prevence. Všichni si jako prevenci pravděpodobně představíme sexuální zdrženlivost, monogamii a používání kondomu jakožto prostředku bezpečnějšího sexu. Já to nechci nijak zlehčovat, protože vím, že vedle HIV je celá řada pohlavně přenosných chorob, které se mohou přenášet naopak mnohem snáze než HIV, a kde doopravdy tady ty klasické způsoby ochrany jsou nápomocné. Ale je dobré si uvědomit například i to, že existují i jiné prostředky, nebo se vyvinuly během doby. Je to například takzvaný PEP, postexpoziční profilaxe, kdy osoba, která měla nechráněný pohlavní styk s HIV pozitivní osobou, může, pokud se to dozví, v krátké době po tom pohlavním styku, může požádat o zahájení PEPu. A je to bohužel záležitost v podstatě desítek hodin po tom pohlavním styku a může užívat léky, které povedou k tomu, že nedojde k rozvinutí infekce. Další možností na západě dnes již velice rozšířenou, a vlastně nejenom na západě, víme o tom i z některých částí bývalého Sovětského svazu, je PrEP. Preexpoziční profilaxe, kdy jsou preventivně brány léky, které jsou jinak používané na léčbu HIV. U nás se již také objevuje, dokonce jsou již HIV centra, která ji předepisují. Já to považuji za velice dobré. Vím, že v tomto směru existuje i aktivita v ČSAP, kam dochází lékaři, kteří s tím pomáhají. Na druhou stranu bych chtěl odradit od takzvaného divokého PrEPu, když si někdo na černém trhu nebo někde v zahraničí koupí léky a sám je užívá, protože v tu chvíli není sledován jeho klinický stav, není poučen o tom, jak má správně užívat. A může to naopak způsobit vážné problémy. Ale málo lidí také dnes ví o tom, že úspěšná antiretrovirová léčba vede k potlačení virové nálože, a to také až na takzvanou nulovou nálož, neboli nedetekovatelnou, kdy ten dotyčný HIV pozitivní není pro svého sexuálního partnera infekční. Například ve Švýcarsku, když HIV pozitivní osoba má nechráněný styk s negativní osobou, nedochází již k nasazování PEP, postexpoziční profilaxe, neboť se má za to, že ten dotyčný je chráněn právě tu antiretrovirovou léčbou, kterou prochází ten HIV pozitivní. Mm-hmm. Je to samozřejmě podmíněno tím, že je sledován, že má suprimovanou virovou nálož a je kontrolován. Já se možná vrátím zpátky k tomu předepisování nebo vůbec tomu, kde je tato léčba nebo preventivní léčba poskytována. Protože kam se má člověk vlastně pro tohle obrátit? Za prvé, kdyby o tom chtěl vědět víc informací a za druhé, když by k tomu chtěl přistoupit, kam má zajít? Já bych doporučoval pro osoby, které možná mají obavu s těch institucí, tak bych doporučil obrátit se na Českou společnost AIDS Pomoc, která již k tomuto má poradenství, ale samozřejmě je možné, protože ČSAP nefunguje tak intenzivně mimo Prahu, je možné se obrátit na HIV centra, která jsou při krajských nemocnicích. Krajských nemocnicích, takže to není, že by zašel třeba za dermatovenerologem, že tam jsou lidé zvyklí chodit právě na testování třeba, nebo za svým praktickým lékařem, kam jsou lidé zvyklí chodit pro cokoliv jiného. Tak tady byste doporučil spíš do HIV centra. Určitě. A já se domnívám, že ani praktičtí lékaři, ani dermatovenerologové mnohdy možná nebudou o této možnosti ani vědět. Já doufám, že právě my tímhletím podcastem zase to povědomí rozšíříme. Já se ještě znova vrátím k tomu, co by každý z nás mohl udělat. A teď se opravdu pojďme zaměřit na
tu komunikaci. Myslím, že jsme shrnuli dostatek informací. Tak teďka je vůbec, jak třeba je člověk, který není pozitivní na HIV, když se setká s někým, kdo je pozitivní a on mu tu informaci sdělí. Jak by se v tu chvíli třeba měl, asi ne měl, to nechceme nikomu nic nakazovat, ale co byste třeba doporučil, jak na to reagovat, jak se k tomu takovému člověku chovat a na druhou stranu, jak se nechovat, protože věřím, že určitě děláme i spoustu chyb v těchto chvílích. Já si dokážu představit, že reakce bude taky trochu jiná podle situace. Když budete doprovázet svého známého, který jde na testy a dozví se pozitivní výsledek, tak přece jenom reakce bude trochu jiná, než když to bude doopravdy úplně jiná situace v běžném společenském styku. Rozhodně si myslím, že HIV pozitivní nepotřebují, aby byli litováni. Zároveň si myslím, že jim moc neposloužíte, pokud jim budete připomínat, že je to jejich chyba. Myslím si, že řada z nich si je vědomá té kauzality. Já bych radil přistupovat k ním jako k normálním lidem. Dneska doopravdy léčba umožňuje to, že HIV pozitivní se dožívají téměř průměrného věku jako zbytek populace. Setkávají se pak s jinými zdravotními komplikacemi ke stáří, ale mnohdy i se stejnými jako zbytek populace, jenom s trošku jinými projevy. Takže doopravdy myslím si, že není nutné jim to připomínat. Bavil bych se s nimi jako s normálními lidmi, brát je, respektovat jako jedince. Mně tam přijde totiž hrozně moc velká paralel, nebo hrozně moc paralel třeba s rakovinou samotnou, protože samozřejmě, když třeba má kuřák rakovinu plic, tak přesně mu připomínají tu kauzalitu, nebo mají tendenci chovat se k němu jinak, litovat ho a podobně, takže myslím si, že tady je to podobné jako s dalšími tématy, o kterých jsme se bavili. A jednu věc, na kterou můžou být HIV pozitivní poměrně hákliví, je ochrana soukromí. Toto bych doopravdy kladl každému na srdce. Pokud se vám někdo svěří s tím, že je HIV pozitivní, berte to vážně, je to informace, kterou chtěl sdělit vám, a pokud vám neřekne, že si přeje, abyste ji rozšiřovali dál, tak bych ji nerozšiřoval. Protože přece jenom nevíme, jak mohou zareagovat ostatní lidé, zda by mu to bylo příjemné. Nikdy nevíme o tom, jak dalece je ten dotyčný takzvaně vyautován, jak dalece s touto informací obeznámil třeba svou rodinu. To je něco, co jsem se naučila já minulý týden při přípravě na tenhle rozhovor, slovo vyautovat, jít na veřejnost nebo vůbec nějakým způsobem o této informaci mluvit, takže přesně respektujte určitě soukromí. A to se týká zase opět i té rakoviny obecně. Prostě pokud se vám někdo svěří s něčím takto delikátním, tak si to zkrátka nechte pro sebe. Častokrát, a možná zopakuju právě takovou hloupou otázku, ale i třeba nám chodí otázky na to, jestli se HIV pozitivního člověka mohu dotýkat, mohu mu podat ruku, můžu se po něm napít, můžu s ním sdílet domácnost, ručníky a podobně. A já věřím, že to může spoustu právě HIV pozitivních lidí urazit, ale myslím si, že je i potřeba, abychom tu populaci, která o tom třeba tolik neví, aby jsme jim to vysvětlili, protože i oni sami v tom tápou, tak dokážeme shrnout vlastně takové základní body. Já s vámi naprosto souhlasím, že je nutné vzdělávat i v tomto směru, že ty informace jsou důležité. Je důležité si uvědomit, jakým způsobem se HIV přenáší. Podle toho si dokáže pak i spousta lidí již sama odhadnout, jaké situace mohou být rizikové a jaké ne. Za podstatné považuji to, že se přenáší tělními tekutinami. Primárně krví, spermatem, menší množství může být i ve slinách, ale k tomu, aby došlo k přenosu HIV prostřednictvím slin, by muselo dojít doopravdy pravděpodobně k takové zvláštní konstelaci, kdy ten HIV pozitivní nebude třeba vědět o své léčbě. Proto se domnívám, že je důležité, aby se lidé chodili testovat a aby byla včas zahájena léčba. Takže nebude vědět o své léčbě, tím pádem bude mít vysokou virovou nálož. Ten druhý partner bude mít nějaké poranění, akutní poranění v ústech se silným krvácením, pak možná za nějakých okolností by bylo možné uvažovat o tom, že k tomu přenosu by došlo, ale běžným líbáním k přenosu nedochází. A stejně tak dotykem, obětím. Přesně tak. A dalšími. Častokrát lidé právě i pokud mají třeba, promiňte, že vás přerušuje někoho na pracovišti, tak je to pro ně taky takové těžko uchopitelné. Častokrát se zaměňují právě jako krevní přenos nebo přenos pohlavní cestou s kapénkami, chřipkou a podobně. Tak jenom, že chceme tohle cestou uklidnit, že opravdu kýchnutím to se to nepřenese. Když zmiňujete to pracoviště, tak musím bohužel ale konstatovat, že k tomu přispívají i odborné kruhy.
Protože HIV pozitivní ve chvíli, kdy jsou diagnostikováni, tak v HIV centru dostávají poučení o tom, jak by se měli chovat. A ta poučení, která se používala do nedávné doby, možná se stále ještě používají, tak pocházejí z 90. let a tam se právě dočtete i takové věci, že veškeré věci, které byly potřísněny krví, včetně menstruačních vložek nebo tamponů, mají být polity savem nebo zlikvidovány spálením, že každý by měl mít na pracovišti svůj vlastní ručník. Jsou to doopravdy informace, které jsou zavádějící, jsou překonané a právě ČSAP v současné době velice silně pracuje na tom, aby došlo ke změně tohoto poučení. Vím, že odborná společnost, která v jejíž gesci to je, tak již k tomu přistupuje a je v současné době nějak formulován nový vzor tohoto poučení. To mám velkou radost, protože mě tohleto jako velkého bojovníka za správnost informací a nejnovější poznání vědecké, tak tohleto mě hluboce mrzí, protože přesně a i to my se snažíme do těch třeba škol, kde učíme o prevenci HIV AIDS, a šířit, takže určitě budu moc ráda, pokud zůstaneme i v tomhle ve spojení a budeme moc vám pomoct uvést tyhle ty misinformace na pravou míru. A pojďme se, Petře, podívat v poslední části našeho podcastu krátce na to, jaká je vaše role v rámci Prague Pride a jaká je vaše role v rámci komise proti HIV. Co máte tedy na starosti v Prague Prideu? Já jsem se k Prague Pride dostal hned během prvního roku, respektive před založením Prague Pride, kdy jeden ze zakladatelů mě oslovil, říká, jsi právník, my budeme zakládat Pride. Ostatně bavili jsme se o tom, že by bylo fajn, kdyby se někdy v Praze zorganizoval a potřebovali bychom zkontrolovat nějaký smlouvy. Tím to začalo a od té doby se stalo to, že jsem hned během prvního ročníku se stal i členem spolku Prague Pride. V současné době jsem ve výboru, tedy ve statutárním orgánu Prague Pride. Kromě problematiky HIV, o které se tady bavíme, mám na starosti i právní otázky související právě s rodičovstvím gayů a leseb. Mám na starosti otázky vzdělávání v této oblasti, byť teda primárně to vedou jiní kolegové, ale já jim tam pomáhám v té odborné části z toho právního hlediska. Věnuji se v rámci Prague Pride taky běžné právničině. Je to všemožné jednání s úřady, sepisování, kontroly smluv, podobná agenda, ale někdy, když potřebuji změnit trošku pole působnosti, jako se to stalo třeba v roce 2018, tak jsem se podílel i na pořádání programu, kdy v roce 2018 jsme měli jako téma rodinu a já jsem se věnoval takovému bloku akcí, které se věnovaly rodině Tomase Manna a jeho bratra Heinricha Manna. V jejich rodině bylo pár osob, které bychom dneska označili za queer nebo za gay, lesby či bisexuály. Největší radost mě osobně asi udělala fotografická výstava, kterou jsem tam dával dohromady společně se svým partnerem. Jak bude vypadat Prague Pride letos, když tady vůbec svět zasáhla koronavirová pandemie? Bude se konat? Prague Pride se konat bude. To víme, nemohu vám však slíbit, že to bude stejný Pride, jako jsme ho zažili v předchozích letech. Určitě ty masové akce, kterými jsou hlavně průvod a pak nějaký závěrečný koncert, který se v posledních letech konal na Letné, se bohužel konat nebudou moci. Pravděpodobně nebudou moci. Nedokáží si ani představit, že kdyby se ta situace nějak radikálně změnila, došlo by k radikálnímu uvolnění, že bychom byli na poslední chvíli schopni takovou velkou akci zorganizovat. Je to doopravdy záležitost, která se připravuje rok dopředu. Ale mohu vám slíbit, že se připravuje celá řada menších akcí, které proběhnou během celého toho týdne. Budeme se snažit, aby tam byly akce, které budou probíhat doopravdy i v reálu. Budou to menší debaty, různá setkávání. Doufám, že nám vyjde zorganizovat celotýdenní program na Střeleckém ostrově, byť v menším rozměru. A část toho programu se pravděpodobně přenese do virtuálního prostoru. Do onlineu. A právě udělat tak v rámci destigmatizace a diskriminace se veliký kus práce, protože právě Prague Pride má určitě velkou zásluhu na tom, že ta situace se postupně mění k lepšímu. Vy jako člen magistrátní komise pro HIV, kterou jsem zmínila před chviličkou, jste se podílel na vstupu Prahy do iniciativy Fast Track Cities. Dokážete nám přiblížit tedy, o co se jednalo?
My jsme byli osloveni jako Prague Pride již před několika lety ze strany politiků na municipální úrovni, že by měli zájem o to, aby Praha nějakým způsobem sama řešila problematiku HIV, protože se cítí v tom být poněkud ponechána ze strany státu. Musíme si uvědomit, že anonymita velkého města přitahuje celou řadu lidí a není možné se pak divit tomu, že většina případů, nově zjištěných případů HIV pozitivity je v Praze. Většina HIV pozitivních lidí také žije v Praze, takže je to problém, který se Prahy dotýká a řešit ho potřebuje. Bohužel v té době ještě nebyla ze strany magistrátních politiků a později ani úředníků moc velká ochota. To se ale naštěstí změnilo po minulých volbách a lobovali jsme za to, aby právě Praha přistoupila k Fast Track Cities, k iniciativě Fast Track Cities. Ta je založená na spolupráci municipalit, odborné veřejnosti a neziskového sektoru, který působí v dané lokalitě. A jejím cílem je dosažení cílů, kterým se říká jednodušeně řečeno 90-90-90. První 90 znamená, že 90% HIV pozitivních by mělo o svém statusu vědět. Mělo by být testováno. Druhá 90 znamená, že 90% z těch, kteří to ví, by měli zahájit léčbu. Což u nás není tak velký problém, protože léčba je doopravdy dobře přístupná. A 90% z těch HIV pozitivních, kteří zahájí léčbu, by se měli během nějaké krátké doby, zhruba půl roku, dostat na takzvaně nedetekovatelnou virovou nálož. A Fast Track Cities k těmto třem cílům počítá ještě dva cíle, a to je odstranění diskriminace a stigmatizace, protože jsou přesvědčeni o tom a existují o tom i empirické poznatky, že bez odstranění diskriminace a stigmatizace není možné účelně, efektivně s HIV bojovat. A jaké jsou konkrétní aktivity právě v následujícím roce dvou, nebo možná na jak dlouho je naplánován tento program, nebo kdy se dostaneme na těch kýžených 90, 90, 90? Já musím přiznat, že do Fast Track Cities přistoupila, k Fast Track Cities přistoupila Praha na konci loňského roku. Fast Track Cities je network, je to síť, která umožňuje městům, aby si vyměňovali informace. Bude to mít určitě nějakou setrvačnost, než se začnou ta jednotlivá pozitiva výměny informací a spolupráce projevovat. Úplně přesný plán vám v tuhle chvíli nemůžu prozradit, protože on vlastně vzniká. Jedním z těch úkolů té magistrátní skupiny je právě vytvoření takového plánu a jeho nastavení a pak sledování to, jak je naplňován. Vám budeme moc držet palce a jenom ještě se zeptám, kde můžeme vůbec tyto aktivity sledovat nebo kde můžeme podpořit. Ať už kde můžeme podpořit Prague Pride a jeho činnost, protože to je taky neziskovka, tak určitě přijímá dary od soukromých a firemních dárců. A kde můžeme podpořit zmiňovanou komisi? Informace o zmiňované komisi, ty jsou dostupné na stránkách hlavního města Prahy. A pokud je o Prague Pride, opět musím odkázat na internetové stránky praguepride.cz, kde naleznete i možnosti, jak se můžete třeba i osobně zapojit do činnosti Prague Pride, neboť většina osob, které pracují pro Prague Pride, jsou dobrovolníci a dobrovolnická práce je velice vítána. Ale samozřejmě můžete podpořit i finančně a nabízíme různé možnosti podpory, které dohledáte na stránkách. Výborně, takže praguepride.cz. Výborně. Petře, moc děkuji. Bylo to určitě velice zajímavé, poučné povídání. Pojďme něco na závěr vzkázat našim posluchačům. Já bych vám chtěl vzkázat asi jednu věc. Já se domnívám doopravdy, pojďme přistupovat otevřeně i k odlišnostem. Pojďme se stavět proti stigmatizaci a diskriminaci. A dělejme to i ve vztahu k LGBT, ke gayům a lesbám, protože se domnívám, že bez boje proti diskriminaci a stigmatizaci těchto osob není možné efektivně dosáhnout toho, že budeme úspěšně bojovat s HIV. A domnívám se, že ten boj není ztracený, naopak si myslím, že máme velice dobré podmínky pro to, aby jsme HIV dostali pod kontrolu, když jej úplně nevymítíme.
Moc děkuju. Já věřím, že jsme k tomu přispěli i dnešním povídáním, že jsme zase otevřeli pár těch témat a věřím, že budeme diskutovat i na našich dalších sociálních sítích. Určitě, milí posluchači, pokud nás ještě nesledujete na Instagramu, na Facebooku a jinde, tak určitě začněte sledovat. Stejně tak můžete sledovat určitě i Prague Pride. A nezapomeňte sledovat i náš kalendář na Facebooku, kam pravidelně přidáváme pozvánky na veřejné workshopy i na ten Dole dobrý, kde právě o tématice HIV mluvíme, ale samozřejmě i na další panelové diskuze a jiné akce. Takže určitě sledujte náš Facebook, anebo můžete navštívit i webovou stránku www.preventivniprohlidka.cz, kam stačí zadat svůj věk a pohlaví a zjistíte, na které preventivní prohlídky a kdy byste měli chodit. Petře, ještě jednou moc děkuji, že jste přijal naše pozvání. Přeju hodně štěstí ve vaší práci a věřím, že určitě zase se brzy na nějaké možná panelové diskuzi setkáme. Já moc děkuji za pozvání. A ještě díky Evensen Production Běž studiu i dneska nahráváme. Kuba tady s námi vydržel až do pozdních večerních hodin. Moc děkuji a budu se těšit zase příště. Naslyšenou.